Rodinný vzor, matka šlapka, potor nikdy doma. Našla si schéma, jak se o sebe postarat sama. Nebyla to píle, není to práce a nikdy nebude pot. Správná hospodinka, co pro každý druhý péro přeskočila plot. Svou cenu tu nezná, co chce to sama neví. Práce jí smrdí, ale peníze voní. Tak přijel pro ní a v káru mu zvoní, než by si ho honil. Slibuje jí, že jí dostane na výsluní. Honka je na bublinky, blink blink, píčovinky, čavo má. But it would be nothing without woman or a girl.